Dávají jak jinak v těch písničkách, že? Jak s chlapama, to je přesné. Co to tady mumláte, paní? Já to tady nacvičuješ. Jedu, hele, jedu. To je country dalece, pojďme na to. Aj daj sa, ja nečekaj sa, vy sa ti trefuje. Ani za nic. Ja za rok za rok bude ťahať neba, žádný k vám nepůjde. Ženičky moje, poraďte vině, zlého já muža mám. Pálené pije, poté mě pije, co mu udělat mám. Namáč mu, třeba dubového. Jak ho okusí, dneska paň vozí, najdeš svývého. Zajdi do pole, nařeš cibule, pod oči si dáváš. Aby neřekli lidé klepetí, že ho ráda nemáš. Tak je to je nejlepší, co samozřejmě. Postavuj švestku na malém vršku, kam ho pochovala. Výborné dcerky, tak to. Nálada obyvatelstva 1A.